Vítám vás v Křišťanově ulici 18, kde bydlel Jaroslav Foglar. Jaroslav Foglar si nebral hned tak každého do bytu. Tam šli opravdu buď jenom jeho kamarádi, přátelé z oddílu, anebo rodina, ale bral si je tady do klubovny, což byla sušárna uspůsobená prostě jako klubovna rychlých šípů a tam besedovali a povídali. Tady u Jaroslava Foglara na dveřích je zajímavá tato cedulka, kde píše, omlouvá se čtenářům, aby, když přijdou neohlášení, aby to neprotahovali déle než na 10 minut, protože opravdu má časovou tíseň a nestíhá spoustu věcí. Takže teď se budeme podívat do bytu, kde bydlel od roku 78 do roku 99. Jaroslav Foglar počátkem 20. let byl jako neduživé dítě poslán s Červeným křížem do Švýcarska. Celý vlak tam jel dětí po první světové válce a tam byli poslaný na výkrm. A on to Švýcarsko měl hrozně rád, protože to pro něj jako pro kluka byl velký zážitek. A pak tam po 60 letech ještě přijel s Čedokem se podívat a dokonce se sešel i s tou rodinou, u který byl. Přivez si plakát ze Švýcarska a dal si přes něj cedulku Škoda každé minuty. To bylo vlastně první, co ráno vstal, když otevřel oči, tak viděl tenhle ten pozbuzující nápis, který ho vyburcoval k tomu, aby rychle vyskočil, zacvičil si a šel pracovat, protože Foglar Jestřáb měl strašný nedostatek času. On byl tak činorodý, všechno ho zajímalo, všechno dělal, všemu se chtěl věnovat, takže prostě nestíhal a i takhle se motivoval. I na jiných místech tady v bytě má takový cedulky. A tam u toho plakátu je ještě budík, který je zajímavý tím, že tam si nalepil cedulku a zapisoval si tam, kdy tam dával baterky. To znamená, že buď sledoval, jak dlouho která baterka vydrží, anebo to byla taková jeho hra, kdy soutěžil, jestli nové baterky vydrží déle, jak ty předcházející, to už netuším. Když žila maminka, tak bydlela tady v té místnosti, tady takhle v rohu, si myslím, že měla postel. A jinak, když maminka zemřela, tak vlastně on si sem dal regály a rozšířil svůj úložný systém i tenhle o tuhletu místnost. A protože ve vedlejší místnosti měl ložnici a další regály, tak psal asi tady u toho stolu. Tato místnost, kde je lůžko, tak dá tušit, že byla ložnice, ale byly tady uprostřed regály, v kterých měl Jestřáb svoje poklady, písemnosti, takže spíš to byl takový archiv, v kterém on taky přespával.